letním hokeji, ale po třetí odinut než ze studia hokejové hale. Hokejové poledne se totiž rozhodlo vyjít ven za vámi fanoušky. Rozhodli jsme se tak, protože to je milejší, i vy jste bezprostřednější. No a proto po hráčském hotelu a také fanzóně na Václavském náměstí jsme tentokrát ve fanzóně na Galerii Harfa. Přeji vám příjemné odpoledne, dobrý den, a měl ho přát i Pavel Richter, ale někde se nám asi zdržel. Před námi je dvouhodinové vysílání, předpokládám, že stál nějakým způsobem zřejmě asi na malou svačinku. A už Pavla vidím, je to tak. Včera na Václavském náměstí nás trochu vydráždili ty příjemné pachy, které jsme tam měli. Pavle, to ti teda pěkně děkuji, už vysíláme, ale snad to ještě stihneš do studia. Každopádně dnes, byť to možná podle moderátorů takhle vidět není, se zaměříme na mládí, na budoucnost, na naději. Takže jsme zaměřili dnešní vysílání na děti. Připravíme vám také malé překvapení, co se týče hostů, ale neprozradíme vám logicky, protože to je překvapení. Kromě tohoto přijdou sem do studia také hokejové naděje a hokejové mládí, konkrétně bratři Kašoviné, díky, nechci, já tady na rozdíl od tebe potřebuji pracovat. Tedy Ondřej a David, reprezentant a kapitán reprezentace do 18 let a také dvojnásobný účastník mistrovství světa do 20 let. No a dalším hostem bude Milan Kounovský, karikaturista a kreslíř, protože právě tohleto také patří k hokeji. Připomínám, že můžete posílat svoje otázky alespoň na ty hosty, které jsem vám prozradila, a je to po obvyklých kanálech, obvyklými způsoby, to znamená prostřednictvím formuláře na www.mshokej.cz nebo také prostřednictvím sociálních sítí ČT Sport, ať už na Google plus Facebooku nebo Twitteru. Jak už jsem říkala, můžete také přijít do Galerie Harfa, protože rozdáváme hned několik set lístků. Kromě královské odměny máme také i jiný úkol. Přijďte sem do Galerie Harfa, přineste si nějaký krásný vzkaz pro národní tým. Vyhrává opravdu kreativita, odměníme vybrané lidi 6 lístky na zápas národního týmu.